Takže čau ty lidi, dneska z tomu prvního dílu z Robloxu na tomto kanále. A dneska tady máme Jurikové a Alzákové dopravné podniky. Tak si jdeme představit postupně všechna vozidla, která zde jsou. Takže jsou Bratislava, vánoční autobus, pražská karosa, vánoční retrobus, dvoupatrák, bratislavský citelis, sor modrý, dvoupatrák modrej, sor C10,5, DPB 3301, sor C10,5 autoškola, karosa modrá, karosa Bratislava. A potom to jsou předělávky, které nefungují. Takže tady Iveco Urban V12 NCNG, 12M Diesel Urban, karosa Cabrio, Mercedes-Benz Citaro CNG, Solaris Urbino 8,6, čtvrté generace, karosa pracovní vůz. No a potom tady můžete vidět vozovnu FTL, která je mimo provoz. A normálně jsou v této vozovně Iveco Urban Way, Citelis. Tady máme ještě nějakýho týpka, který říká, že vozovna FTL je mimo provoz. A potom je tady další autobusy, zájezdovají, Iveco Panorama, Karosa, Crossway, Citelis a Urban. Tak, potom je tady ještě vozovna Filipa Janotu, tentokrát funkční, kde je jenom Citelis a Sorce 10,5. A pak zájezdní a Polsko, to je vlastně stejná vozovna jako FTL. Ale my jdeme do vozovny JADP. A dneska se projedeme s vozem Sword City NB12. Tuhle tabulku si skryju. Tak. Tady první dveře. No ale ještě nejprve si tady dáme screenshot. Tak lidi, máme screenshot. Můžeme přijít dozadu, kde také uděláme screenshot. Tak. No a potom si uděláme ještě screenshot zevnitř. No lidi, jsou tady ty naklikávací? Nejsou. Jo, jsou naklikávací, aha. Tak si na ně klikneme. A teďko vyfotíme vnitřek. Tak lidi, přišla fotografie. Můžeme jít dovnitř, teda do kabiny. Tak lidi, zavíráme, dáme na panely veselé Vánoce. Tak a jedeme. Jdeme na to.
příští zastávka Vánoční trhy. Jež, já jsem zapomněla screenshot, co uděláme. Směru, která je tamhle. Tamhle můžete vidět druhý výstup. Můžeme otevřít dveře a můžeme se jít do toho podchodu podívat. Co vy na to? Nefunguje tady sprint. A jinak. Je to docela dlouhý tady ten tunel. Vidíte? No a tady už můžete vidět ten druhý výstup. Kde vyjdeme tady v zastávce v protisměru. Vy můžete vidět 83 Alzákov obratisko, 84 centrum 2. No nic lidi. A my se můžeme vrátit zpět na zastávku. A tentokrát již po takovýmhle hezkým chodníku, kde tamhle jenom přejdeme na druhou stranu a budeme u naší sorky. Tak lidi, teď to zavřeme, to vozidlo. Fotku zevnitř. Takže jste komplet, když tak vyfotíme.
zastávka a zákop most. Na té zastávce stojí pouze vybrané spoje a navíc je také určena hlavně pro linku X. Samozřejmě náš vzor vyfotíme. A ano, opravdu je to vzor NV12, nelžu. Tak, přesunám se ještě na tuhle sedačku. Tady je moje nejoblíbenější místo v realitě. Tak lidi, teď tady takhle projdeme to vozidlo hezky, tak můžeme zavřít. Přehodit si orientaci na Alzákov obratisko. Takže linka číslo 83, směr Alzákov obratiště. Zastávka. Prosím, nevystupujte.
toto bylo asi docela krátké video, protože tato linka je docela krátká. Takže je asi typické, že to je krátké video. Tak. Teď to vyfotíme tady z toho pohledu. Teď to možná trošku nemám. Tak teď jenom přijdeme dozadu. Tak a dáme fotografii. Tak fotografie je vyfocena a my už se můžeme jít na obratiště, teda jet na obratiště. Tak zavíráme a dáme červené tlačítko tady na mipolu. Takže dáme tady veselé Vánoce. Přijde takový nejsrozumitelnější nápis. Tak a já tam takhle parknu. Tak tady jsem byl na silnici, tak chodník. Tak, teď to takhle odstavím. Ještě udělali rovnou i miniaturu. Co vy na to? Takže ještě rovnou tady hodíme tohle, což je miniatura. Tak, miniatura vyfocená. No a já už se jenom s vámi loučím. Děkuji vám za slídnutí tohoto videa. Dejte like, odběr a u dalšího videa čau!